Marku, váš gol přihrál Slovácku jistotu evropský poháru. Jak vám to zní? Tak je to krásný. Konečně jsem se zase trefil z trestňáku nějak hezky a jsem za to rád, no. Je mi jasné, protože to není váš první gol z přímého kopu, že to musíte trénovat. Trefujete to na tréninku takhle? No, snažíme se to zkoušet se Sáďou a s klukama ty trestňáky trénovat. Někdy to vyjde, někdy ne a zrovna dneska to vyšlo, takže super. Kolik dáváte balónu po tréninku takhle? Ježiš, to přesně nevím přesně kolik. A řekněte mi, měl vůbec brankář šanci tohle chytit z vašeho pohledu? Myslím si, že jsem to trefil dobře, no. Sedlo mi to hezky a nevím, jestli se tam mohl dostat. Myslím si, že nic neviděl a že to uviděl až na poslední chvíli. Jak se vám líbilo na levém beku? Na to já u vás nejsem zvyklý. Už jsem to párkrát za trenéra hrál a nevadí mi to, jsem rád, že můžu hrát vůbec. Byl jste velice aktivní, měl jste poměrně velkou svobodu směrem dopředu, ale na hřišti jste mi přišel nespokojený. Bylo to tak? A tak nějaký věci nám tam nevycházely. Škoda, Navrsta měl 100% šanci, škoda, že jsme to neproměnili a nevyhráli. No. Když máte to pohárové minimum splněno, dočkáte se teď nějaké odměny? Měli jste nějakou motivaci navíc, ať už od trenéra nebo od vedení? Tak motivaci pro nás jsou ty poháry, takže myslím si, že se každý namotivoval. Já myslel za splnění té mety. Že to ani nevím, jestli tam něco bylo. Možná to přijde teď. Třeba den volna navíc? Netuším. Třeba to přijde teď, nám řekne trenér. Tak přeju dobré zprávy. Mějte děkuju, se hezky. Taky, naschledanou.